Ministerstvo obrany a armáda České republiky připravují akviziční proces, v jehož rámci pořídí nový dělostřelecký systém. Jedním z hlavních požadavků je, aby nová zbraň disponovala ráží NATO 155 mm a nahradí tak dosavadní samohybné kanonové houfnice vzor 77 Dana s ráží 152 mm po platnou systému Varšavské smlouvy. Armáda České republiky dává přednost kolovému podvozku. Dnes se ovšem podíváme na samohybnou houfnici na pásovém podvozku. Francouzský systém AMX-30OF1 je 155 mm houfnice na podvozku hlavního bojového tanku druhé generace AMX-30, který sloužil ve francouzské armádě v letech 1966 až 2011. I ta je postupně nahrazována zbraní na kolovém podvozku. Ráži 155 mm zavádělo NATO v reakci na posílení mechanizovaných jednotek armád států Varšavské smlouvy v polovině 60. let. První zavedenou houfnicí této ráže byl ve francouzské armádě typ AMX-13 155 AMF-3, vyvíjený od poloviny 50. let. Jde o nejlehčí a nejmenší vozidlo s takto těžkou výzbrojí, přičemž hlavní zbraň přesto neumožňuje zasahovat cíl ve vzdálenosti přes 20 km. Spolu s nepraktickým bezvěžovým uspořádáním tím armáda platila za nízkou pořizovací cenu a dostupnost vozidla na podvozku velmi rozšířeného a úspěšného lehkého tanku AMX-13. Podle zadání jehož hlavními požadavky byly pohyblivost srovnatelná s hlavním bitevním tankem a schopnost s velkou rychlostí působit proti různým cílům v okruhu 360 stupňů, byl vyvinut počátkem 70. let systém AMX-30OF1 na podvozku tanku AMX-30B, který byl opatřen věží s kanónem GCT ráže 155 mm v délce 39 ráží a zásobou munice 42 projektilů, se základním dostřelem 23,5 km a 28 km se speciální municí RTC náměrem 5 až 66 stupňů a ústěvou rychlostí 810 m za sekundu. Motor Hispano Suiza o 680 koních dává houfnici rychlost na silnici 60 km za hodinu, nepatrně nižší než byla rychlost tanku AMX-30B, a to při vyšší bojové hmotnosti dosahující 43,5 tuny. Asi 70 ze 400 vyrobených houfnic bylo modernizováno na verzi F2, instalací účinnějšího kanónu s délkou 52 ráží. Vozidlo bylo úspěšně vyvezeno do Saudské Arábie, Iráku a Kuvajtu. Z 253 kusů nasazených v dělostřeleckých jednotkách tankových divizí a brigád francouzské armády jich zůstalo ve službě v roce 2016 32 a vyřazeny budou v roce 2019, přičemž v záloze se s nimi počítá až do roku 2030. Nahrazují je kolová vozidla Cezar od firmy Nexter, vyzbrojená poloautomaticky nabíjeným kanónem ráže 155 mm dlouhým 52 ráží s dostřelem 4,5 až 42 km běžným granátem a až 50 km granátem raketovým. Kromě 30 houfnic OF1 a 80 Cezarů disponuje francouzské dělostřelectvo také americkými raketomety M270, taženými kanóny TRF-1 ráže 155 mm a taženými 120 mm minomety MO-120RT. Je podle vašeho názoru také pro armádu České republiky výhodnější i nadále nasazovat samohybné dělostřelectvo na kolovém podvozku? A který ze současných systémů byste zvolili? Pište do komentářů pod videem.